Ale přece mě tady kurva nejlepší debilní mouse, ne? Mám tady dvě hundy, kamo. To si děláš prdel! Hey, fuck you, kamo. Fuck you, týme. Kokoti. Mrtko! Mám nervy! Mám nervy, ty vole! Prostě se tady jolní jak pepega, tupá pepega prostě. Teď se tady vyrojí tady tyhle ty fre... ty píčo. Dobře, jak prebijem po Super Kongo. No jíbe, že by ne. Já idem. Jsem na vlaku hore. Co to je, kámo? Ne, já mám být ty kvásy. Pinčil. Taky nám našel. Dám pustí. Prostě věte ty dva, vole, všude. Jo, 420 na roll. Jo, dej mi 500 tam munici. Chci v ní píčo mrtko polská, vole. Píčo, mám nervy, vole. To pomeďka. Jdejte, jdejte tam. Musíš, no. Fakt, munice? Hej, přijede ti to CS-ko, vole. Já vím, no. No já ho zhodím, ty vole, toho 15, mě začnu se rád. Hele, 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 grill. Bum. Dobře, Sali. Aha, máme klipík, máme klipík. Dobře. tak já jsem v píči, no, kuci. Jakože tohle rozchodíš? Ne, dole mě cvaknal Leopard. Tak jako krásný klipík to bude. Já jsem ještě žije, kde? Počkej. Předposlední. Nemohli jsme si vybrat lepší timing, kámo, doslova jsme si nemohli vybrat lepší timing. Jde tady někdo do mé pastičky? Někdo nejezdí tudy. Ne, jdi do píči! Ne, ne! Ty vole, vybazáno, kámo, vybazáno. Já už tam ani Emil, jsem se říkám skrz, to tam letí na něj. Vole, 800, ty vole. Čau znova. Fuck you, Conquenore! Do píči, taky pixel! Let's go! No tak to mě poděšilo. Počkej, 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 počkej. Moje rána kde? A kdybych to chtěl, ty vole, nahonit, tak tam dám nějakou jedničku, dvojku a klidně bych zvládl i celou patnáctku, vole. Já. Yeah. Yeah. No jíči. Kurva. Ty pičo, buzerant! Nebo ho vyjebance pičo skurvaného. Výmrdanec.
pičo! To bude v klidu vyrábat, že zase já taky moc nevím, depresivní, vole! Co to dělá? Čo, kurva, vole, kam jste jeli, vole, vole? F-Star 22, vole, kamo, tady udělal, pičo, Formule 1, kamo, pičo, kamo, mé, vole, Verstappen, pičo, tady jízda, vole, na 1-2, vy jste to měli defovat, kamo, do piči, vole, dobré, můžete rozhodat, vole. Jdeme dolá, ty si normálně čistý endorfin, normálně. Ale, povol ti jenom mluvit, teďka chcípnu, protože nemám hapka, vole, bo jste kokotí, kamo, pičo, vole, mrdám vás, vole. Když pičo, kamo, kaj se až, vole, pičo, hej, sparan, kamo, ty jdeš, vole, kamo, mě nebavíš, vole. Pičo, vole, mrdka, kamo, slovenská, vole, kamo. Snap za 1250 PLCZ SK Unfair Players. Tady máš karmu, ty čuráku. Tady máš karmu, PLCZ SK Unfair Players. Dobře ti tak, debílku. Neušik. Nelepí to, kámo, dneska prostě. Prostě to nelepí do píči. Prostě to nelepí, vole, protože on si je jistý, že za mnou nic není, on si je totálně jistý, proč máme další modrou Artu? Proč máme další modrou Artu, kámo? S kým to hraju? Do prdele, vole! Prostě jeden den ti vyjde všechno a druhý den ti nevyjde nic, to je úplně klasický vodko. Pane, víte, že vám značně rychle uniká chladící kapalina? Ty vole, to není možný! Všichni jsou mrtví. No ty vole, tohle to když probije, tak to je frajeřin, ty vole, to už se mi líbí, vole, fakt. Já nevím, cítím ještě ve vzduchu nějakou otočku. Cítím ve vzduchu otočku. Kámo. Prdele. Double, no, super, a je to v prdeli, že jo. Jo. Jaj, ty vole, Br to nebyl dobré, ale já jsem to jenom tak zkusil, ty vole. To bylo dobré. Zabijte to, proč je to? Proč se snažím něco dělat, když tam čumí 10 lidí na tohleto? Prostě tady není kde hrát, tady není kde hrát, kámo. Nemůžeš pušnout tohleto, nemůžeš pušnout tohleto, nemůžeš pušnout tohleto. Můžeš si strčit zpět do prdele, pořádně si ho tam podlachnit. Bude ti líp? Tady sídle mapy. Kurva.